To jsem takhle seděl v kavárně a na 11. z posledních 19 dnů roku 2019 mám pro vás 11. z 19 úloh pro rok 2019, které pozbíral Dušan Jedinák do druhého čísla časopisu Rozhledy. Zadání je: stanovte poslední cifru desetinného rozvoje čísla 5 na minus 2019. Teď je ten správný čas, abyste zastavili video a zkusili úlohu vyřešit sami. Pak ji vyřešíme společně. Zkusme si trochu upravit ten výraz 5 na minus 2019. Píšu si ho tady 5 na minus 2019. Toho mínusu, toho se můžeme zbavit tím, že číslo převrátíme. Takže budeme mít 1 lomeno 5 na 2019. No a mohli bychom si tu mocninu vyjmout na celý zlomek. Takže bychom dostali, že máme v závorce 1 pětina a to celé je na 2019. To proto, že tady máme zlomek, ale nás zajímá desetinný rozvoj. Takže si můžeme tady napsat desetinný rozvoj jedné pětiny. Jedna pětina, 1 děleno 5, to je 0,2. Takže píšu, rovná se 0,2 a to máme na 2019. Na 2019. To si můžeme dále upravit tak, že si oddělíme dvojku od jedné desetiny. Takže budeme mít rovná se 2 na 2019 krát 0,1 taky na 2019. Tady to 0,1 na 2019, to nám bude jenom posouvat desetinou čárkou. Nezmění nám to poslední cifru. Takže nás bude zajímat jenom tohle 2 na 2019. A zajímá nás poslední cifra téhle mocniny. Někteří tvrdí, že každý dobrý matematik musí znát nazpaměť mocniny dvojky. Já asi dobrý matematik nejsem, protože si jich moc nepamatuju, ale nějaké snad dáme dohromady. Tak 2 na prvou, to je samozřejmě 2. Pak máme 4, pak máme 8, 16, 32, 64, 128. A co máme dál? Pak máme 256, 512, 1024, 2048. No a na vzpomínku si už další nespomenu. Ale podívejme se, jak vypadají poslední cifry těchto mocnin. Tady máme dvojku, dvojka, tady máme taky dvojku a tady máme zase dvojku. Pak tady máme čtyřku, tady je čtyři, tady je čtyři, tady je čtyři. Máme tady osmičku, tak to můžeme označit třeba takhle. Zase osm, tady je taky osmička. A ještě tady máme šestku, tak to si zatrhnu třeba takhle. Tady je další šestka a předpokládám, že tady byla další šestka. Poslední cifry mocnin mají takovouhle nějakou periodu a stále se opakují. Takže máme 2, 4, 8, 6. Poznačme si tady ještě, že tohle bylo 2 na prvou, tady na druhou, na třetí, na čtvrtou. To znamená, že když mocninu budeme dělit čtyřkou a dostaneme zbytek 1, tak poslední cifra je 2, zbytek 2, poslední cifra je 4, zbytek 3, poslední cifra je 8 a zbytek 4, nebo spíš zbytek 0, tak poslední cifra je 6. Takže teď už nám jenom zbývá vydělit 2019 čtyřkou, podívat se, jaký má zbytek a dostaneme poslední cifru. Takže dělíme 2019 děleno 4. Budeme dělit písemně, zatrhnu si 20, tady mám 5, zbytek 0, 1, 0, 1 opíšu, 9, 19 děleno 4, tak tam se nám vyjde 4 čtyřikrát, což je 4x4 je 16 a zbyde 3. A to je ten zbytek, který nás zajímá a tomu odpovídá jaká cifra? 8. Takže správná odpověď je 8. 8 je poslední cifra tady toho 2 na 2019 a tady to 0,1 na 2019 nám tu osmičku akorát posune hodně doprava. Ale poslední cifru to nezmění. Pořád to bude 8.